Vítám vás u přehledu týdne s Jihočeskou televizí. V Horní Plané na Českokrumlovsku vznikne nové výjezdové místo záchranné služby. Zkrátí se dojezdové časy sanitek k lidem v horní části Lipenska. Stanoviště záchranky bude v areálu domova důchodců v Horní Plané fungovat od léta. Ze starého nevyužívaného bytu 3+1 bude základna záchranné služby. Jeho přestavba začne už v lednu. Jihočeský kraj schválil peníze na vybudování nového stanoviště. Je to v podstatě jeden velký byt, který se bude rekonstruovat. Záchranáři budou mít v Horní Plané denní místnost, šatny, sprchy a malý dispečink. V proluce mezi budovami krajského domova důchodců postaví garáž pro sanitku. Pro oblast Horního Lipenska má základna velký význam. Určitě dosáhneme zkrácení dojezdových vzdáleností a poskytnutí první pomoci zejména na pravém břehu pro naše obyvatele i pro turisty. Kraj chce pokrýt další část Lipenska. Výjezdové stanoviště záchranky je ve Vyšším Brodu a před rokem se otevřelo i Centrum integrovaného záchranného systému ve Frimburku. Kromě hasičů je tady i zdravotnická služba. My přece víme, že ta oblast Lipenska v létě několikanásobně zvýší počet svých obyvatel a ty služby jsou tam nezbytné. Platí to i teď v zimě. Zdravotnickou pomoc potřebují lyžaři ve ski areálu, ale i místní lidé. Od začátku roku vyjížděla záchranná služba z Frimburka k 22 pacientům. Další výjezdová základna je důležitá. Poloha stanoviště v Horní Plané bude výhodná i z dalšího důvodu. Vznikne totiž přímo v areálu domova důchodců. Máme tady 110 seniorů, všichni jsou relativně nemocní, všichni mají nějaké zdravotní obtíže, takže čekací doby na záchranky pevně doufáme, že se nám zkrátí. Momentálně je to z nejbližší základny záchranné služby do Horní Plané 25 kilometrů. V současné době k nám dojíždí záchranka z Frimburka a z Krumlova. Nové stanoviště záchranné služby obslouží Hornoplánsko až k Volarům. Přestavba bytu na základnu včetně vybudování garáže vyjde na 3 miliony 700 tisíc korun. Mělo by to být hotové do léta, 100%, to chceme otevřít, aby už na sezónu fungovali. My to vítáme a jsme rádi, že i seniori v domově důchodců budou mít rychlejší a dosažitelnější pomoc. Další výjezdové stanoviště záchranné služby se už v zimě otevře v Kunžaku na Jindřichohradecku. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.